se nechám tetovat. Hrdina, čumta. Stavička, ty mám Batman. Tak jo, je nějakých 5 hodin ráno a my s Honzou jedíme za dobrodružstvím do Prahy, protože se nechám tetovat, moje 12. tetování, takže jsem se rozhodla vás vzít s sebou, takže doufám, že se mi nějaký vlog z toho podaří natočit. Každopádně je 5 hodin ráno, my za 40 minut nějakých vyjedíme na autobus a o 8:30 bychom měli být v Praze. Takže se vám ozvu asi v autobuse a uvidíme, jak to dopadne. Tak my už jsme na autobusáku, tady mám kolegu na cesty. Co říkáš na ranní vstávání? Hledem na to, že je 6 hodin ráno, tak je celkem brzo. Takže já se vám ozvu z autobusu. A jdu lupnout bombu. Úplně rozbitej chudák. Ale už jsme tady, takže teďka půjdeme tam na metro a tam najdeme slečnu někde. Jsi potetovaný. Ty jsi drsnej kluk. Jdu do kriminálu. Takže my jsme po KFCčku, po tetování a čekáme na autobus, který nás doveze zpátky domů. Hold on, stop. Tady vás na chvilku zastavím a ukradnu si vaši pozornost. Před nějakou dobou jste pokořili hranici 25 000 odběratelů, což je ta úžasná hranice k tomu, aby jsme měli svůj vlastní merch. A ano, i po nějakém tom dlouhém čekání pár týdnů je to tady. Zanedlouho se můžete těšit na náš oficiálně první merch. Pokud tě zajímá, jak merch bude vypadat, kolik bude stát a na jakých stránkách ho najdeš, sleduj prosím můj Instagram. Máš ho buď v popisku videa, anebo ti tady někde vyskočí. Děkuji moc za vaši úžasnou podporu, jste naprosto legendární, úžasná komunita a já vám za tohle strašně ještě jednou moc děkuju. Brzy se můžete těšit i na soutěž o tenhle super novej legendární merch. Ještě jednou díky moc a pokračujeme ve videu. Hrdina, čumta. Drsnej kluk je z něho teď, tak bacha na něj. Dej mu like. Do vězení. No a večer zapínáme stream, takže sleduj moje streamy, tady máš, tady někde běží můj stream, takže tady. Ne, tvůj stream běží na Twitchi, ne tady. A tady běží odkaz na můj stream. No vidíš, to je už lepší. Tady běží někde stream. A dneska je krásně, teď vylezlo sluníčko. Ty jsi taky youtuber na hovno. Já to musím natáhnout na 8 minut. To
takže my jsme se už vrátili z Prahy, tady mám tetování, za chvilku vám ho ukážu a hodně lidí se mě ptalo, co to znamená a tak dále, takže vám tak nějakou i vysvětlím, proč jsem si tohle nechala vytetovat. A každopádně tady vidíte Instagram slečny, která mi to tetovala, takže kdybyste byli z okolí Prahy nebo Prahy a rozhodovali se si to tetování, tak slečna vás ráda potetuje a když se zmíníte, že jste ode mě, tak dostanete 10% slevu na tetování, takže si myslím, že se to vyplatí. Tady vidíte ještě můj Instagram, tam to nechte like, tady slečny a já vám ukážu to tetování. Myslím, že asi se to sloupnu, protože se mi to trošku zapařilo, protože nakonec bylo hodně teplo. Takže já se to sundám a ukážu vám to velmi, velmi čerstvé. Jo, jinak, by the way, jeli jsme kolem tohohle barevného domu v Praze a strašně moc by mě zajímalo, co to je. Takže jestli to někdo z vás ví, napište mi to do komentáře, moc ráda si to přečtu. A takhle to vypadá takhle, já vám to ještě ukážu zblízka. Každopádně je to postavička týma Bartma, já vám to teďka ukážu ještě zblízka. Tak děkuji, že jste se dokoukali až sem. My se loučíme, jdeme odpočinout, jsme po celém dnu úplně mrtví. Prostě my se jdeme tady s Honzíkem lehnout, jsme úplně mrtví po celém dnu. Víš, kolik jsme najeli kilometrů, strašně moc. No, nebuď postižený. Pa. Uvidíme se u dalšího videa, jestli chcete další vlogy, tak tam je tam nebude.